Vítejte u dnešního videa a v dnešním videu tady máme War of Tanks na mobilu, takže War of Tanks Blitz. A v minulém dílu jsme měli pět takové malinký tank a už máme šestkače, jsme měli pětkače a hned si dáme bitvu. A už nevím, co natáčet, tak mi napište do komentáře, co by se měl natočit jako další video. Takže pouštní písky, jo, to je taková vesnička. A jestli sledujete můj TikTok, tak vy víte, že jsem natočil na počítači War of Tanks, jsem ho jako nenatočil, jsem dal 5 kg na počítači. Tak, aha, to nemůžu přestřelit, tak to je blbý. Tak. Střílím po tobě, pojď. A. Kam jel, nejel nějak moc to. A, už to. Mně přijde, že je nás tady strašně málo. Co tam ten, nevím kam ten náš jel. Byl někde tam. Pojď sem. Jo. Byl jsem tě. Teďko mě víte, špatné. Tak. No ty. Uj, jsme moc nelíbí, že nula. Ty má někdo 12%. Yeah, boy. Pojď, otoč se. Tak. 3-3, je to tak vyrovnané, já nevím, kde jsou všichni. To je po mně. Uj, někde jsem sekl. Že tento po mně střílí. Tak to je po mně. A je po mně. 3-5. Jo, tam jsou oba dva. Jiný nebudeme sledovat. Takže toto bude asi porážka. No, musíme zase pětkače. Jo, tady si pamatuju, tady nás rozdrtili. Je zase tady nějaký blázen, který jde úplně něco vzadu. Jo, ještě upozorňuji, že na TikToku se jmenuji Forsper držítko IT. A to tam prostě. Už prohráváme. Tak střílejte, ne? 2-0. Kam jel? To je po něm. Tam furt mi pohybuje. Nikdo. Podej pancíř. Nice. Tak proč do něho někdo nestřelal? Nechápem. Proč tento bude vyjíždět, ne? A? Jdeš? Nejdřív bychom si měli věnovat tady tomu. Nebo tam jen. Uj. Tak to trošku zpátky. Kamaráde, chyba. Oj, no. A jako mi ujala. Naprd. Kam jde můj tým? Necháte jako samé? Au.
po mně, protože mi zrovna vyjelo, že je málo místa. Ne po mně. Tady je hodně, asi teďka musím dělat toto volné místo, takže to pozastavím. Takže, už jsme zpátky, jdeme do bitvy. Je to tady místo dolů. To vím, že to tady místo dolů. Ani moc to zrovna nějak nezaměnilo. Myslím, že to poprvé přímo z té edice. Úplně dají pryč. Jo. Říkajte, to budu muset zničit. Stejte, jestli to nejde, tak je to špatné. Chce zničit? Ne. Protože kdyby to šlo, tak je to... Protože já budu odsud střílet. Já jsem vždycky, jak jsem byl na počítači, tak jsem... Jezdil vždycky tam, takhle dozadu a teďka si to budu pouchat. Moc daleko. Tak můžu tam zajímat. Ty si jasně. A. Proč jsem do toho nestřelil? Tak už mě odhalili. Nějak brzo, ne? Nějak brzo mě odhalili. Co tomu tanku je? Takže to vyhráváme 1-0. Tam jednoho, ale já si žádného nezabiju. No tak to se spíkně a už někdo už ví o mě. Takže to je ten důvod, aby jsem to ve War of Tanksu na počítači tam jsem více. No. Tady se mi to moc nelíbí. Že nás nějak jsem už ani nestřílí. Já vlastně jsem dělal střelectvo, tak daleko to nedostřelí. Já jsem blbej. Ale to je můj kill. Můj kill. Takže ho neber. Hodně lidí je tam. Ten bude za 10 sekund mrtvej. Tak určitě. 3, 2. Jo. Nevím, kde všichni jsou, ale nepojdu do bitvy. Protože mám dělat střelstvo a tady se dobře střílí. Že by se mohl střelet. Uj. To flaška. Zazadá prasku. 3% to nastihnu. Jo, tam je poslední týpek. Aha, M6. Tady dal někdo 2 kila, to 5, když jsem dal 3 kila. A to jsem byl proti těm. No, nebo bylo to určitě lehčí, ale nedá se tady dávat tolik kilů jako na počítači. Uj. Jedno. Zabil jsme jedno. A ten typek zabil 3. A jedno, já jsem zabil 5 na počítači a tam je to o hodně 13 000. Dohrajte jedno, tak to je lehké. Takže lidi, už jsme se přesunuli na
počítač a už jsme na počítači a my se strašně dobře s tím jedničkářem, takže dáme bitvu. Doufám, že mě tam slyšíte. Takže lidi, po dlouhé době se s váma zase přijítám, protože jsem čekal 2 minuty. 2 minuty, než mi dali do nějaké hry. 2 minuty, to strašně dlouho trvá. 2 minuty trvalo dlouho. Dneska je to nějak nás malo. 1, 2, 3, 4, 5. Jenom 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. To všichni. Ještě za nima jsou 2. 1, 2, 4, 5, 6, 7. 3. No, tak to bude podobné jak na na mobilu. Tam já nevím, kolik je nás, ale vždycky je 14 dohromady, nebo už nevím, kolik je tady vždycky dohromady, jich tady je hodně dohromady. Tak kam všichni pojedou, když mám s tou myškou strašně střískám. Nevím, proč to furt dávám nahoru, ale... Jo, no poprvé jsem udělal chybu, jsem říkal, vidíte u dnešního videa. Ale to už jsme dávno začali. Kde jsou všichni? A. Někdo tady? A kamarády nejde se moc. Haló? Je tu někdo? Tu nikde není. Kde je můj tým? Proč mě jenom 3? A tak asi tady nikdo není. Tak to pojedem, kam všichni jeli. A všichni jsou tady. Ale... Proto všichni už tady. Halo? Nejsi nějak moc blízko, nejste nějak moc blízko, hoši. Hoši. Protože furt musím, furt třískám. Aha, takže tady budou všichni. Ten tady má 4%. Ten odjel. A je to tento tank, já na něho prostě kořen vidím. A oni... Yeah, boy.